200 chudých lidí hrozí rychlé vystěhování z nechvalně proslulé ubytovny v Prostějově. Město nemá žádné páky, jak zabránit, aby lidé zůstali bez střechy nad hlavou. Místní obyvatelé už proto na majitele ubytovny podali trestní oznámení. Spolumajitele ubytovny, pana Pankráce Serváce, jsme zastihli před svým domem. Proč jste svým nájemníkům vypnul topení? Tak já jsem jim to dal ale dopředu všechno vědět. Jako, my to chceme celé zrekonstruovat a rozprodat, tak jako je to biznis, že jo? Neotravujte. Je pravda, že jste už začal odesílat výpovědi? Nechte to. Neoficiální ubytovna pro chudé lidi v ulici Muroňova je pro většinu z nájemníků poslední možností střechy nad hlavou. Jen dětí zde žije 120. No víte, je to těžké teďko. Jako přišel ten čurák, že nás vyhodí. Já mám doma ženu, že jo? Ženu, 4 děcka, paté na cestě. Jo? Žena hodná na nás všechny. A teďko on přišel, že si máme hledat jinde dům. No. Jako, dívejte se, tady pracuju za těžké peníze. No, není jich moc, nejsou těžké, jako přiznávám, ale jako, no prostě nebudeme mít kde bydlet, no. Už v sobotu může nastat stejná situace, jaká nastála před pár týdny v Třinci. Tehdy o ubytování přišly skoro 200 lidí. Naštěstí vyjednávání s firmou Blesk dopadla v pořádku a ti chudáci mají dodnes kde bydlet. Druhý spolumajitel ubytovny, Jaroslav Cihla, se nyní odpíkává 3letý trest odnětí svobody za daňové úniky. Plnou moc ovšem vydat odmítá a proto je osud stovek obyvatel stále nejistý. Z Prostějova Michal Benacký.